bus lidi. Hele, dneska jsem tu asi sám, protože nevím, jestli se v Valči něco stalo, ale trochu jsem vám tu pokročil. Bav! Co tu děláš? A teď reálně, co tu děláš? Já jsem Já myslel, se že ne. portla. Já myslel, že nehraješ. Ty ses... To co se mi stalo s obrazovkou? Aha, já jsem tě hacknula. Ty na ní neumíš hackovat. Umím. Jo, umíš? Mhm. Tak zkusí. Možná fakt umíš. Možná fakt umíš. Jo, lidi, mám tu čip, jo, takže nestěžujte se na to, že to tu tak křupe, jestli to slyšíte. Hej, haha, ne. Neumíš hackovat. Vidíš? Au, už tě nech. Ty jsi zlý. Tak sakra, ale debile. Ale nech Typečka se brání. Nějak zalaguje. No zabíjaj mě, ty jsi zlý zas. Zabij mě. A já tě mám asi půl mám srdíčka, já ti... Nech mě, debil. Dělá si legraci, já mám půl srdíčka. A ty si, když nemůžu ani otočit obrazovku, ať mě pořád hituješ, ty Však to není funguje, ani hitovat tě nemůžu. Ty už máš 20 smrtí. No jasné, tak asi když mě zabijíš, debilo. Jak jsi mě to nazvala? Tak dej na už. Leo. Ta. Silly papa. Because let me know. Hej, nech toho. Ty se respavneš a já tě zabiju. Nerespavnu. Vážně? Nerespavnu. Tak čau. Co čau? Nic? Pořád točíš video, že? Jo. Hej, já se nerespavnu. Aha, ona to lívla. Jo, lívla. Protože takové stvoření hrozné jsem ještě neviděla. Lidi, já nevím, co je to stvoření, jo? Já jsem ho ještě totiž neviděl. Infomik píše good morning. Jo, a nevím, kolikrát jsem už říkal, hodně jsme tu s tím pokročili. Toto jsme spravili, tady je to ze Stonu, něco ještě ne. Není to celé hotové, ale je to dobré. Lidi, já to tu... Tak nič. Šel jsem o jeden a druhý. A třetí. To není Já jsem o to přišel pohodit za nic, protože... Bom. Já jsem přišel o tolik Tak ale už! Lidi, toto je prostě nenormální. Nechce se připojit? Vali. No co Vali? Vali. Co je? Nechceš se připojit? Nechci. Proč? Proč ne? Protože mě pořád zabijíš. Už nebudu. Jsi se jistý? Jo. Naprosto? Jo.
naprosto, Naprosto. úplně extrémně si jistý. Jo. Ale ne, počkej, podívej se mě do očí a řekni mě pravdu. Víceméně. Jo. Jo. Hej, hej ne, ale teďka říkám pravdu. Úplně. Jo. Za chips beru. Co? Za chips beru. Ne. Ale Vicky, No. Ty už se připojila? Čau. ale Vicky, podívej se na mě. Podívej se na mě! Dívám. To je můj? Vrať mi ho. Ale máš ho ožužlaný. Jsi blba. Ne, od tebe, to je tvůj ožužlek. No, Je, protože já jsem si to ani nelízla. ale. Ty. Zloune. Ale. Jsem Lidi už máme vytěžených nějakých Lidi, jsem 463 bloků. Jsem zpátky. A nikoho to nezajímá, vidíš? Ale... Hej, já jsem největší borec. Ale vůbec. Vůbec. Hej, hej, co mají všichni diváci udělat? Dát like a odběr. Jo, počkej, co to sakra? Někdo volá Valči, dobrý. Já jsem myslel, že... No. Oh. Hele, Valči tu volala mamka. Lidi, konečně. Lidi, už mám i ten Trident, juhu. A lidi, nečekal jsem, že toto je na Skyblocku. To je fakt, jakoby lak. To čo je? Já mám dýchání pod vodou do nekonečna. Dokud se nezabiju, mám nekonečné dýchání pod vodou, lidi. Juhu. A mám i Trident. Já teď nevím, jestli je Trident na nekonečno použití. No asi je, že? Hele, lidi, teď nevím. Já zkusím Valču zabít. Bum. Ale teď už nemůžu, teď se bojím. Aha, já tam mám nezlomnost. Toho jsem se ani nevšiml. Ale mám na tabletu málo procent. Hraju na tabletu, jestli někdo z vás neví, jo? A tak já za chvilku asi budu ukončovat tohle video. Já už jsem se podělal, že vyhodím něco důležitého. Ten Trident, to bych se fakt nenaštval, kdybych vyhodil lidi. Jsem zpátky. Jo? Valček, konečně zpátky, ty jsi dívala hru a víš o tom?
Jo, vím. Vali. Hm? A já jsem získal, vali, jsem tu těžil a padlo mi něco neuvěřitelného. Helma? A neber to. No se na tebe nemůžu připojit, že jo, takže... No. Jo, tak já to musím asi lívnout. Hele lidi, neřešte, že to musím lívat. Asi prostě musím, asi s tím nic neudělám. Asi to jinak nepůjde. Dávám si další čip. Dojde, jo, takže... Naše mamka za chvilku dojde. Velké špatné. Tak. Máš to už? Ne. Co děláš? Počkej. Hele lidi, Valči, tu něco musím dělat. Něco s ní tu nejde totiž. A už jí to mělo jít, takže... A nebo možná taky ne. No možná ne, ale... Tak já ještě jdu. Ještě mě to hlídej, jo? Můžu s tím dělat co chceš ve mně, prosím tě, neměň s kým. I když... To je jedno, tak já tady zůstanu zrovna. A to co? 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 Jsi už? No. Už? Už? Neotravuj mě! Už? Ne. No je tam. Ne, já si chci změnit skin, aby hraju už, aby se nenudili. No ach jo. Hehe. Lidi, omlouvám se, jestli jste se nudili, ale Prosím, nevypínejte toto video. prosím, dejte aspoň like a odběr. Můžete nám napsat, jak se jmenujete na YouTube, jestli točíte. My vám dáme lajky, jak jsme to už říkali. A my se rádi kamarádíme, takže vás můžeme podpořit a žádné hejtry, jo? Ty tady nechceme. Jestli tu chce být nějaký hejter, tak jdi do háje. Jo, protože my hejtery nechceme, my začínáme. Takže chill. Toto, my máme jen pár Kdyby videí. jsme se jednou stali legendou všeho, tak ti to neodpustíme. Třeba jednou budeme, jako, nevím, jestli ho znáte, já si myslím, že rozhodně. Sirakary? No, třeba Siriakary. Třeba jednou budeme jako Siriakary a slavní a pak si nebudete chtít odpustit, že jste nás jako malí nechtěli podpořit. Ale já Takže- myslím, že to stejně nebude. Že my tu nebudeme mít žádné No hejtry. já doufám, že ne. Někdo tady nechce. Lidi, a kdyby někdo byl hejter, tak prosím, zkuste si, jestli někdo z vás bude hejter náš, tak byste si měli zkusit, jaké by to bylo, kdybyste byli youtuber a někdo by vás hejtoval. Jo, takže pozor na to. Nedělejte to, co se vám samotným nelíbí. Tak, ale já věřím, že všichni tady hejtři nejste, takže... Takže by to mohlo být v klidu. Já už jsem měl 25 smrtí, dobrý. A já? Nevím, nehraješ, A takže... jo, vlastně no. Já hledám nějaký dobrý skin. Co bych vybral? Vicky, co máš rád? Já? Minecraft.
Nebo Fortnite něco. No jako že jo, ale... Lidi hrajou i Fortnite. Je to jedna z mých oblíbených her. A i Minecraft. Jo, lidi, ale... Možná se někdy posnažím udělat video z Minecraftu, z Fortniteu. Ale to jestli budu točit na tabletu, tak se mi to bude sekat. A musel bych to točit ráno, což moc nemůžu. Víte, a nebo prostě bych to musel točit na Xboxu, na kterém jinak ten Fortnite hraju. A proč to tu furt ničím? Ach jo. A vypadalo by to blbě, protože bych to jako tak... Blbě by se mi to točilo, protože bych neměl z čeho točit, víte? Hele, já si půjdu umýt ruce asi. Tak, když tak si to povídejte s Valčou. Nebo jako ona vám něco bude říkat, protože netočím živě. Možná někdy natočím živě, ale ne moc krát. Takže tak, jakoby. A já si jdu umýt teda ruce. Teď jsem sice nepochopila, jak si s nima mám povídat, že jo, když A ještě... budeš říkat nějaké otázky. Takže napište do komentářů, jak si myslíte, že se jmenuju. Jo, takže já doufám, že máte čas a můžete to zkusit napsat. A ještě, nevím. Hej, můžete zkusit prostě cokoliv. Já nevím, čím vás mám zabavit, to je hrozně těžké. Zkuste třeba... Já nevím, to je prostě... Hej, já vás nemůžu bavit. Napište ahoj, dejte like, dejte odběr, podpořte nás, napište něco hezkého a můžete napsat klidně, jak se jmenujete, jak vám říkám a my vás podpoříme, že jo, ale prostě já nevím, co mám říct ještě, ale já se za chvilku asi připojím na Viktora. Ale počkej, jestli jste slyšeli, jak mě Viktor říká, tak asi úplně víte, jak se jmenuju, ale to je jedno, to je úplně jedno. Píšte, co chcete, hej, já nevím, kde ten Viktor se pořád zdržuje, já nemám páru, kde je. Já nevím, co vám mám říct, počkej, teď budu hrát chvilku za Viktora. Toto je hezké, má to mastné jak z hovadu. On totiž často hraje u jídla, možná jste si toho všimli, že mluví hrozně. On u toho totiž žijí a jakože já sama nechápu proč. Čo? No dobrý, už si vem tablet a zabav je ty. Už jsem tu lidi. Takže jakoby... to video už... řekl mým jménem. No ty mě také, jsem to slyšel. Tak to je jedno. Ale lidi, já už toto video asi ukončím. Už tak je to docela dlouhé.
Tak čus bus. Ahoj.